tak příjemný nebyly. Víc jako k tomu asi nějak říkat nemá cenu. My jsme si spoustu věcí řekli, spoustu věcí jsme si ukázali. Takže doufám, že už se takováhle věc opakovat nebude. Tak nechci hodnotit je, ale je pravda, že v podstatě, pokud se nepletu, tak oni snad ani jako šance neměli, že v podstatě co střela to gól. Samozřejmě zápas ovlivnila v pátý nebo šestý minutě ta červená karta, ale to na tom nic nemění, že v podstatě my nesmíme ten zápas dopustit tak, jak dopad. Že dobře prohrát se třeba může, Plzní, ale ne takovým způsobem. Kdyby jsme měli třeba o 10 bodů víc, tak bych to hodnotil jinak, ale tím, že jsme v situaci, v jaký jsme, tak mi úplně jedno, kam jedem, kam nejedem, takže zápas od zápasu a jak jsem řekl, je mi úplně jedno, s kým hrajem a my prostě potřebujeme bodovat. No, přiznám se, že tolik teďkon je nesleduju, ale vím, že tam došlo k nějakému okysličení během sezony, už na konci vlastně a hodně to omladili. Ale konkrétní jména úplně jsem se ještě tím nezaobíral, ale vím, že jakoby tam proběhla nějaká revoluce a že Baník je teď jiný. Je to možný, že kormy ty venkovní zápasy nám to úplně nejde, ale zase na druhou stranu jeden člověk v kabině už nám to říkal taky, vzít si třeba nějakou tu energii z těch lidí, co tam je a přece jenom hraje se líp před 8000 než před 3000. Takže naopak si myslím, že třeba by nám to mohlo pomoct. Já hlavně změnit, co se týče konkrétně s tím zápasem v Plzni, v podstatě úplně všechno. Jo. Jak jsem řekl, dobře, jako měla to červená karta, ale tam vlastně bylo špatně v podstatě úplně všechno. Od defenzivy po útok, po osobní bránění, po nějakou osobní zodpovědnost, takže v podstatě komplet všechno, teďkon už to neřešit a prostě soustředit se na tenhle ten zápas a tak, aby vypadal ale úplně jinak. Nevadí mi to, v žádném případě mi to nevadí, naopak tam mám tam, záleží teda taky s kým hraju na té léně třeba, tak si ty úkoly třeba lišej, ale vůbec mi to nevadí, mám prostor i chodit dopředu a mám sice defenzivnější úkoly, ale nemyslím si, že by to byl nějaký problém. No už se to hodně se to proměnilo, jako už ani nevím, jestli tam je nějaký hráči, s kterýma já jsem tam ještě působil, tak když si vzpomenu, tak v podstatě už mi nenapadá jediný jméno, který tam za týmí éry bylo. No tak já už jsem vlastně první zápas proti Baníku zažil tady, když jsme je naposled porazili 2-1, takže ten byl pro mě, navíc byl ještě hodně důležitý, takže tam jsem si to nějakým způsobem jako užil. Navíc nás to nastartovalo k tomu, co jsme minulou sezonu udělali a teď říkám, kdyby jsme měli o 10 bodů víc třeba, tak to vnímám jinak, ale tím, že jsme v této situaci, tak mi je v podstatě úplně jedno, jestli hrajeme na Baníku, v Pardubicích, nebo prostě mi potřebujeme bodovat a jedno s kým.